Čus, lidi, jsem tu s nějakým creeperem, nevím jakým. Ahoj! Já jsem strašně blbej! Kam jde? Jo. A jo, a tohle je takový, tohle bude takový let's play na hru Minecraft. To asi nevědí. A pravidla můžete hodit třeba do fontány. Do fontány můžeme hodit. Jdem. No, je to server MacTitan. Jinak byl jenom MacTitan. Mac. Jdem do shopu. Jdem si něco koupit. Jdem si něco kupovat. Ano? Ne. Hej! On to někdo chce prodat, obchodní centrum. Já si to teda nekoupím. Kdo chce, abych si to koupil, ať nám dá odběr. No, ať nám dá 5000 odběrů, ano. Ano. Bychom kdo měli nám rychlejší. Kdo nám je nedá, bude to znamenat, že nechce, abychom ten shop koupili. No, a to nebude, neudělá nikdo prav. A hele, tamhle vidím, já mám načetlý čunky, já vidím svýho brášku. Já tě nesnáším, kež bych byl obsidian, ne kobl, protože creeper kobl nezničí. Nebo zničí. Je, zabiju svýho brášku a jsem skoro mrtvý. Tamhle jsou tvojich Hele, nevíš, jestli tu není ten plugin na chytání do vejce? Nevím, ale ten je skeleton a já umřu. To by tu asi někde byla farma na ty vejce, ne? Tyjo, creeper! Mě zabil bráška můj. Ale je tady lepší, hele. A jsou čarovný. Ne, jo, tady funguje back. Mám zaplý chat kvůli warpům, ale těm kravin. Ty kraviny si prosím. Nečtěte. Tady byl málem nedr. Kdybychom měli ještě zapalovač, tak bychom tam šli možná. Hele, tady máš brášku, Kde? Čus! Hele, je mrtvej. Dívejte, jak se s tím... Já jsem ho zabil. Ne, čekej. Dívejte, jak se s tím dokážu sladit. Au. Jo, mám kamenou suť. Ježiš, máme tady PvPčko. Tady je PvPčko, tak to tě zabiju. Au, přestaň. Jdem hledat barák. Ať tu je nějaký plugin, Jestli tu nebude plugin, tak tu přestanu hrát. Jsou tu nějaký pluginy. Třeba Assistant Spawn nebo Resky. Hele, tady je dřevíčko. Já doufám, hej, že tady... Hej, má koně, super! Jdem tam. Kde je kůň se krátky? Resku tu má. Resku tam má. Čekej, to je admin. Ne. Džungle, super, jdem těžit dřevo. Tak tady bude možná... Plugin Treecapitator. Treecapitator. Oh man, Treecapitator. Ty jo. Oh man. Já ho zabiju. Já ho zavraždím. Ne. Já ho vraždím. Je po něm. Budeme natáčet i jiné servery. Ne takovéhle trapné. Ano. Ano, sakra, já jsem to začal ničit jinak. Takže to jdu ničit od spoda. A já to nemůžu ničit. Vidíš, jsme nějaký kobl. Ježíš, já jsem si tě lék. Tak až tady bude nějaký hráč, tak ho zabijem. Tak jdem těžit. My jsme strašní kléři. Jo, obsidiane, ty, teda koblety. Koblety těž. Kobl a já creeper jdu těžit dřevo. Dobře. Počkej. Není tady Treecapitator. Nenávidím tě. Nebudeme bydlet nenávidím tě servery. Ano? No, nebudem bydlet pod zemí, já udělám takovou ochranu resku, udělám. Já umím udělat resku, kde je zrušený pohyb. No taky. Já už si udělám kraftina. Ať to neumí, ať se na naše video nedívá. Ano. Ale, neznáme, ale ještě. Ale, dá like a odběr. Jestli nedáte like, tak, když vám toto video nebude líbit, no, tak dejte like, Když se vám bude líbit, dejte když like, a když ne, video dejte líbit, like. Tak
tak vám na jednom serveru vás tady ten creeper zabanuje. No jestli na něj vůbec přijdete, a jmenuji se jinak, takže... Jo, stejně přijdete, protože ho dáme do popisku v příštím videu. Nebo nedáme. A nebo tady je, nebo tady jsou cihle. A nebo buff, ježiš, ještě jsem tě nebouch. Ježiši, mě někdo něco píše. A já budem mat co? To je blbec. O, já tě vidím do hlavy. Hej, já tě chci vidět do hlavy. Jak tam vypadám? Já ti taky vidím, máš tam nějaký... Ty máš dup... Kdy já se ti koukám do hlavy a ty tam máš smajlíka úplně. Ty tam máš nějaký salát. Co? Tak za to tě zabiju. Ty jsi salátový creeper. Ještě dvě rány nebo kolik a jsi mrtvej. Žeru svýho bráchu. Že creepři popravdě žerou gunpowder? No. Dělám největší chybu v Minecraftu, kopu pod sebe. Železo! Tak to nebyla velká chyba. Hustý! Hle, tak to... Ty jsi no vypustil skill! Au. Super Breaker byl detektivován creeper. Já tě killnu! Tady seš! Ne, opovaž se! Killing! Já zruším natáčení! Co? Já zruším natáčení! Barák! Jdem ho grífnout! Ne, my nejsme grífři. Jestli to není menejní resky, tak si tam asi ubydlíme. Jo, to by nebylo grífování. To by nebylo. Akorát, že bychom... Tak já jsem tohle je bouch? Grífování, že nám tam udělali díru, do který jsme spadli. To bylo grífování. Oh, super. Snad tu nikdo nebydlí. Teďka. Ale mají tu bedny. O, oh, super. To je škoda. Ale už to stejně gríflí. O, oh, je tady postel jedna, ale já už ji mám. No, co? Tenhle pokoj si zabírám já. Kámoš tu s náma bude, takže se bude hodit. Jo, a tohle si taky vezmu. Hej, tady bydlím já! Ne, tady nebydlíme. Takže kdy flash? A proč jsme jim... No, proč jsme jim teda řekl... Já... A teď! A teď tě zabiju za ten grief! Zruším natáčení! Bla. Opravdu to chceš? No. Ale tamhle vidím nějakou pyramidu. O, oh, tamhle nějaký lítající barák! Do něj jdu. Promiňte za grífy, jenomže... Od té doby... No, tady ten si nemůže pomoct. Tak od té doby já grífuju všechny. O, oh, skeleton ze Golden Brinkem! O, oh, jdu ti pomoct! Jo, mám ho! Můžeš mi pomoct? Je, yeah, můj kamarád! Můj veliký kamarád! Je. Yeah. Ahoj, obejmu tě! Tohle už je grífy. Ale je tady uhlí aspoň. Nejsou tu doly ani nic čekat. Není tam kupu na podreskou. Pod sebe, největší chyba v životě. Není podreskou. Ne, nejsem grífr. Tak velký fakt nejsem grífr. Uah! Zombík, toho jdeš grífnout. Ty jsi grífnul zombíka! Tak čekej, budeme bydlet ve skále. No budeme bydlet. Jaký den známe let's player. Jako, jmenuje se Mike. Pedro. Pedro, ani nevím, jestli je let's player, já jsem jeho video nikdy neviděl, ale vím, že bydlí ve skále. Jestli on bydlí ve skále. Oh my god, tady si to musíme zariskovat. Tady budem bydlet. No tady si to musím zariskovat. Nebo tady aspoň dočasně budem bydlet. Čekej, půjdem do podzemí, tam si uděláme barák.
Já najdu nějaký podzemí. Najdi nějakou skalu. Creeper, creeper! Našel jsem něco epického, velký prostor teda. Fakt? No, mega. Já se na tebe portnu. Jo, tady budem bydlet. Kde jsi, já tě nevidím. Tady, tady. Čekej, čekej, nebouchej, nebouchej. Ne, já nechci, au. Já kde se sakra, já tě nevidím. Já ti ukážu, au, přestaň. Ale já tě nevidím, já už ale tě vidím. Přestaň hele, zvátit. Proč ne, máš, proč máš pět mě. Hápek? Proč máš pět hápek? Au, ne. Sorry. Tak my musíme zrušit natáčení kvůli tady tomu. Já tě zabiju! Přestaň, nebo to nedám ani na YouTube. Já tě zabiju, ko. Tak zatím, čus. Já tě zabiju! My to tu zatím zařídíme. Killing! A pozdravuji vás i tento šílený creeper. Tak, zatím čus.